strangers in the camp. Biri. Так, пойма. She did. Jelej, otevři. Půjdem dolů už. Tady už nic kloudného nevymyslíme stejně. Hoist is stuck. We've got to go on foot. Je tam šprajclý démon. Look out! Mother's charm on your wrist. It's mine now, girl. She gave it to me when I let her and her friend pass through. Ale vypl mastery. Ty vole, nevím. Maybe we should go back, round up the knights. And leave my mother in Lilith's care for as long as that will take? No lift. The jam must be deeper down. Locked. Over here. I can squeeze through to the other side. Wait, hold on. And there she goes. Enemies approaching. Nowhere to go. Fight's coming to us this time. Hala, ono se otevřelo. That was quick thinking. Sure. Piče, je to zavalilo. To je hrozné toto. Why would your mother leave you like that? She wouldn't. Or she shouldn't have. I'm sure she had good reasons. I'm not ready yet. Damn, mine's caving in. I'm not ready. Ready.
To je v prdeli, jak je všechno silnější už, vole. A já za boha nemůžu najít nic. Glass logo Gulak. The tunnels, Weenie. Escort. They're all dead. Není mrtvý, ještě žije. Over there. A woman. Lilith can't be too far. What is this? How your mind races. To nic není? Není, škoda. Nebo nevadí. Ropuchovole. Schováváš, kurva, já se dostal. Ne, já jsem myslel, že to tady jde přeskočit, kurva. Proč ty se tam furt schováváš přede mnou? Thank you.
Yo. Toto mě sere, toto je prostě, teď už je to silnější. Šíleně moc. Ale kurva, to nemá ty staty, které bych potřeboval. To je nejvíce hovno. Počkej, co tady vlastně chci? Nechci, tady musím dolů, vole. Ah, there. No, pokročím v příběhové lince a tady zdechnu. Já už to vidím, já už to normálně cítím. So curious. Ale. Já se bojím, že když tady to je pro koho? Rare stuff, jo, kouzelnice, no. Huh. Locked again. Does Lilith know we're coming? Bylo trošku bolestivější, než se čekal. Já teď fakt nevím, jestli tam můžu nebo ne. Jestli můžu portit. Hrozná svině, ty vole, ona jde do stiltu a vrátí se, až když kurva skoro zdechnu. Ha ha ha!
Au. Idiot. Zapomněla tu bednu tam. Nebo ne bednu. Co to je? Damage reduction. Je to slabé. DPSko je tam vysoké, ale je to slabší. Oproti tomu, co potřebuju. A dáme si toto zatím. Dokud nenajdem něco.
Nenapadlo by mě, že já budu hrát prostě jenom... Já nevím, jestli je to za každý hit nebo za každou mrtvolu, ty. S obou ručkou. Že si budu brát prostě obouruční meč. Area. It looks like the same kind of magic as before. I think I can dispel it. Jo, kurva. Taky mě to bolelo, prčic. Nemohla jsi vydržet toho jednoho creepa, aby chtěl prostě... Úroveň. I než něco uděláš, tak já to mezi tím zničím, zabiju a vykuchám. Tady by měla být konečná. Je. A tady co? Tady taky konečná, ne? Dívej, mama ti tady napsala vzkaz. Chuděra makrámy, já nevím, co s tím má dělat, tak tady kreslí po zemi. I opened the way for Lilith, but I could not pass through with her. I lack the divine element, you see. Stop. But I can find it. I'm so close. I simply need... Mother, stop! Look, you must stop this! Kurva! Ale doufám, že něco budeš dělat. Ah!
Pojď, já ti chci kurva ublížit. Ty pičo. Kam dělo hodíš, ty svině jedna. No. Píča sem, pojď ty ropucho. Potřebujeme toto zabít, vole. No tak, co to? Neboj, ona je ještě obživle. Oh, to je level 30, vole. To je level 28.
Ne. Já jsem prostě musel umřít, že? Ty vole. Takový frost. No, tak už jsme teda umřeli. Tak na to prdíme. Dneska už stačí. Kolik je? 14. Jde paní, díky moc. A dobrou noc. Čau.